Koukej, bráchové! Padnou. Dva blci. Hajzet, ty jsi mi skočil na hlavu, že jo? Hajzet, ty jsi mě reálně zabil. Klidu, zabil jsem to. Nezabil jsem tě. Jak zabil jsi to? Ty zabil jsi mě? Nezabil jsem tě, co děláš? Hajzet, Ty jsi spadl ze stromu a ty jsi mě normálně zabil. Co je? Ty jsi mi skočil na hlavu, ty jeblej blbče. Ne. Já jsem se jenom podíval. A jí se toho zabil. Ne, no fakt. Co? Já to vidím. A vedle někde... Ty pičo, kámo, cože? Kámo, prostě spacing jak bronzáci. Co děláš? Ty pič. Co děláš? Co děláš, ty idiote vyjebanej, co jsi s tím udělal? Jsem se s ním hodně seznámil, hráli jsme hry a tak, hodně jsme se bavili. A já jsem poznal, že víš co, vypadá jak tvrdák, vypadá trošku jak Rytmus, vypadá jako by měl trošku takový ten drsnej romský původ, ale přitom je to úplnej angílek. Jo, fakt takovej angílek, že řekl, že tu myš nebude zabíjet. Že ji nebude chytat do pasky, nebude ji zabíjet, místo toho s ní uzavřel deal. A ten deal je takovej, že on jí dává nažrat a ta krysa na oplátku mu nežere kabely. Jo, takže skvělý deal, hodnej člověk, sympatiák a na první pohled zabiják, ale uvnitř sympatiák. Zlatý člověk. Ako sa volal slovenský generál a politik, ktorý zahynul v roku 1919 pri leteckej havárii? Tomáš Garrigue Masaryk. To finálna odpoveď? Áno. Počkej. Áno. Áno. Je to nesprávne, Milan Rastislav Štefánik, ty si ozaj kokot! Ja som chcel povedať Štefánik, ty jebli! Ja som chcel povedať Štefánik, ty... Vidíš to? Jo, vidím. Skoč mi na hlavu. Ty pičo! Yes! Ty kokote, co je? Kámo, viděl jsi to? No viděl jsem, kámo, úplně dojebal jak blázen. Obřího raptora jsem sundal. Jo, já si věřím v tom, no. Jo, měnič hlasu, game changer. Máš tam, počkej, máš tam... Co, kurva? Zješ? Žije ten kokot? Udělejte nějakou pozičku. Kámo, spolu? Já nemám staminu, kámo. Já bych skočil, já nemám staminu. A tady ten přijde a dá nám dva kousance. Ty dva jeho kámoši nám dají dva kousance. Umřel jsem. Co? Jak to? Já jsem myslel, kámo, že ho vypnu, že mu dám snad na uteču pryč. Jo, si tenhle Herdin klip. Ok, co to za skurva je? Ok, co to? RP ho změnilo, nebo známá pod názvem GTA RP. Multitasking lolka RP. Zvládá to Fety poslucha přes ty peníze, nebo? On nemá čas teď. Kamo, ale Karla, jestli dneska budeš mít nosánek nahoru, já to pochopím, ty já to prostě chápu. Co jste s tebe Herdinovi, že s váma dneska hraje a nehraje tu kokotinu pro děcka? Nebuď toxik. Víš co, po včerejším tolku s Pavlem mám úplně jiný pohled na RPčko. Myslím si, že je to ještě horší, než jsem si myslel předtím. Si to odpočítejte, Miken by Já měl letím. proti. Teď, Jo. skákej, skákej. Skáču. Co je, brdko? Yes! Ty kokot. One shot, kámo, one shot, co ti jebe? Já jsem se ale zlomil, kámo, omylem. Můj pan chce, abych vám zaštěkal. No já jsem takhle klečel a dělal jsem... Je. Ujo, kapitán Fredik, ještě. Dobre. Vypni X-ray. Ty kok... Co ti jebe? Já jsem se dosral, ty průjebaný kokot. Co se Tady stalo? rozjebal krokodil, ale že... Co ti jebe, já to nebudem hrát v životě, díl. Přece přirozený. Já taky chci cítit trochu kundu. Já nechci lízat jar nebo pičo nějaký mýdlo posraný.
Jasně, že cítíš, že je slečna fresh, umytá, a zároveň cítíš píču. Tak víš co, tak s tím se musí počítat i žena, že seš umytej, že seš fresh, ale cítí prostě péro, vole. Je to kurva přirozený do píči. Přece si nedám voňavej stromeček na kokota a stejně by to nepomohlo, vole. Víš, jak to myslím? Přece jsme lidi, musíme to spolu chápat. Kurva, Fety, nebo to hraješ? Já to nepoznám. Čo? Tady je to samá elita, ty debile. Okamžitě mě sdílej. Komu já to nepoznám, on je dobrý herec. Já nevím, jestli... Vicky, to je fakt jeba, co budeme dělat v backstage, kámo. Ty píčo, to je session, já si musím jít udělat. Ten je plně ožralý, kámo.